Adame, dal si gol, vyhráli jsme nad Pískem 2-0. Jak hodnotíš tuhle generálku, jaká je před vstupem do sezony? Tak já hlavně první poločas budu hodnotit, ten jsem hrál. Druhý poločas už jsem nestihl úplně celý, byli jsme se vysprchovali, takže tam nemůžu úplně říct, ale v prvním poločase si myslím, že jsme hráli dobře, byl tam dost dobrý pressing, dostávali jsme je pod tlak, oni se s tím nevěděli moc rady a z toho i proměnili ty dva góly, co jsme dali. V prvním poločase jsme se i víc dostávali do vápna, vlastně do zakončení, ty jsi dal ten jeden gól, jak jsem říkal. Je to pro tebe jako dobrý povzbuzení před začátkem sezony s tím, že i tady na soustředění jsi trošku pral se zraněním? Jo, tak každý gól je určitě povzbuzení a to zranění to bylo spíš taková prevence, radši vypustit nějaký jeden, dva tréninky, než aby si člověk něco udělal, takže jsem rád za ten gól, jsem rád, že jsme vyhráli 2-0 generálku a teďka to musíme ale potvrdit v sobotu. Jak celkově hodnotíš soustředění? Tak myslím si, že jsme si mákli, bylo to už spíš do rychlosti víc. A určitě hodnotím kladně, byl tady super přístup tady v Písku, vyšli nám ve všem vstříc a jídlo bylo výborné a všechno prostě ideální, asi příprava i hřiště dobře připravený, až asi na ten poslední den, kdy už prostě teďka dva dny pršelo, tak už to bylo hodně zničený, hodně jako pod vodou, takže jediný, ale jinak super tady. Jak se těšíš na ligu? Tak už aby to bylo, každý nemá, většina lidí nemá rád přípravu a chce co nejrychleji zhrát ty zápasy, kde o něco jde a konečně to přichází.